Ty vole, ubliž zvířeti. Já ti neublížím. Tak, pěkně. Tak se máš dobře, jo? Tak se máš pěkně. Tak se máš dobře. No, na to, akorát na to pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Máš v prdeli zadek. Co to je? Já jsem psovod. Počkej. Máš? Běž do piti. Dobrý je to. Máš. Jseš čistá. Nevíš co, klíšťata a tohleto. To je zmetek, no. Ne, to jako... já jsem psovod. Jsem vojenský psovod. Vlastně. Je mě děj 29, víš co? Oh. Já jsem 78. ročník a dělám pro armádu psovoda. Že... To je pěkný povolání. No, pěkný povolání. Takový to... Není se. Mlč. Pěkný povolání, jako když nám dají hotovostní jednotku a hledáme holčičku, tak to není moc hezký. No to ne, no, to už je smutný, co pak. Nenajdem. Ale jo, ty jsi ale hodná kočička, víš? Ty poznáš dobrýho klučka, ale víš co? Já potřebuji vědět, co máš tady. Vidíš? Dobře. No, nemáš klíště. No, tak ať jdou, jo, prosím tě. Ty máš klíšťátko. No, čau. No, to jasně, to víš, jo. Ty máš klíšťátko akorát. Hodná holka. Hodná. Panové, promiňte. No ale nepojď sem domů, zapomeň. Já mám 270 km na nohách i v kilometrech a tu by byli šprdel. Nemáš. Seš krásná kočička. Oj jo. Seš krásná kočička. Hodná kočička. A vypadni. Zapomeň. Já tě domů nechci. Já mám doma ženu a dítě. Neblázni. No jiný tě víš, že by se byl králík, ukáž? No, to by nebyl ani králík. Ty to natáčíš? Co? Ne, já tady jen kontroluju, víš. Dětka. Ne, oni nás mají rozvánět, no, už tam ne. Kam jdete kucí, kam? Jinak. Čekáme. A koukám, že máš pout nějakou. Chceš? Pro malou? Kolik ti za to dám? Nic, to si vem, já už to jinak ani nechci. Ty vole. Tak to ti moc děkuju. To jsou oni už, to? Já mám malou dceru, já jsem přijel teď z Prahy. Já vím, co říkám. Šílený spoj. No, to víš, že ty jsi mazem. A já. Jsi mazlík, víš?